Je tam nějak mrtvo? Co se děje? To je víš. Dobrý den, paní kolegyně, posaďte se. Ne. Tak, situace je vážná. Co pak se stalo? Takřka tragická. Nemáme finanční prostředky, nevím, jakým způsobem se nám podaří zafinancovat maturitní zkoušky. Ani Mikulův bufet, provozovaný panem Jandou, nás neumí financovat. Ani školní chata pana kolegy Fischera nám nedodává žádné finanční prostředky, nevím, čím to bude. Proto se musíme všech studentů zbavit. Všech? Zbyňka taky? To především. Dobrý den. Dobrý den. Potřebujete něco na hodinu literatury? Nepotřebuji, ale jdeš jako na zavolanou. Ztratila se mi tuška z ministerstva životního prostředí, teda přímo propisovačka. A já si myslím, že by mohla být někde ve skvrtních prostorách. Mohl bys mi tam zajít? Ano, půjdu se po ní podívat. Orel vyletěl z hnízda. Nyní bychom si vyzkoušeli své lidské tělo podivé. Tak kdo pak se hlásí na tento pokus? Jako obvykle všichni. Tak pojď Honzo, vyzkoušíme. Držte mě. Vidět hrajky a ně. Paní profesorko? Jestli je nevyřídí tohle, tak už nic. Podaj ti je finál. No, teď vypadla.
Mně taky nejde. Míra možnost. Není. Ondřej, dám tě na mě. Jestli chceš žít, tak mi musí říct číslo pí. Číslo pí? 3,14159265. 358979, 32384, 462, a dál? 8. Chyba! Nazdar, pojď prosím tě sednout, musím ti něco říct. On pan Janda má stejně zavřeno. Vůbec se mi tady nezná jedna věc, ono chybí hrozně moc lidí od nás ze třídy a ještě pořád nám nedali ty chřipkový prázdniny. A navíc nechybějí ty lidi vůbec náhodně, já jsem si to spočítal, čísla těch lidí ve třídním výtaze. Pak jsem to vynásobil počtem obědů a viděl počtem židlí v M1. A vyšlo mi, že příští na řadě jsem já. Takže se teďka hlavně nesmíme rozdělit. Počkej tady na mě, já se jen odskočím na záchod a proberem to. Řeknu ti, kdo bude další. Jo. Jo, pozdrav. Ahoj. Ahoj. To je za čtvrt hodiny.
Počkej, ještě jsem si přes úzky. Tak dělej ho. Takže Petře, máš poslední šanci. Řekni mi německy zákon o přenosu povinností při kontrole označování hovězího masa. Rindfleischticketierung überwachungsaufgaben übertragungsgesetz. Bylo to opět bez členu, takže to je jenom půl slova. Jak jsem tohle mohla dopustit? Všichni jsou mrtví, až na Tundu. Tondu má každý rád. Dobrý den, paní profesorko. Dobrý den, Tondu. A teď už zbývá jen jediný člověk, který může pomoci. Jano, mám na tebe takovou prosbu. A ty jako odbornice na filozofii a odnože černé magie mi můžeš jako jediná pomoci. Co se děje? Musíme zachránit naši třídu a oproti vůli osudu ji dovést k maturitě. S tím ti mohu pomoci, pokud je v dohledu nějaké příznivé datum. Mhm. Pátek 13. To je magický den, kdy se dějí neobyčejné věci, i mrtví mohou procitnout. A není to náhoda, že tento den je také dnem jejich maturitního plesu. Shodou těchto okolností bychom je mohli přivést k životu. Stačí jim zvolit správné zaklínadlo, kterému by i oni rozuměli. Platón, Mor, Hobbes a Kant k tomu, ať všichni oktaváni vstanou z hrobu. Idol, arché, v hlavě zmatek, ať vstanou 13. v pátek. Reskovitá, res extenta, staňte všichni do večera.